Kova, kámen v botě, Milena Lukešová. Už vím, kamínku, tak to ty jsi mi vlezl do boty, uděláš si venku, raz, dva, tři, kamínek do bot nepatří, poslušně řekl. To jistě, jenže celý den ležet je na tom jednom místě, když bota zná, kde jaký kout, chtěl jsem se teda trochu proběhnout. Děkuji. A když letěl ještě staranou, zavolal na skladanou. Patrik Růž Broucí, Miloš Kratochvil. Díval jsem se na brouka, čekal jsem až za brouka. Hodinu jsem na něj koukal, brouk mi ale nezabroukal. Pak jsem prošel celou louku, trávou lezl snad 100 brouků. Nad každým jsem chvíli stál, ani jeden nebroukal. Na mou duši v našem kraji brouci ne a nebroukají. Proč se broukům říká brouci, to ví snad jen vše vědoucí. Michal Chovanec, 1. A. Kámen v botě, Milena Lukešová. Už vím, kamínku, tak ty jsi mi vlezl do boty. Už ať si venku, raz, dva, tři, kamínek do bot nepatří. Poslušně řekl, to jistě, jenomže leže celý den pořád na tom jednom místě, když bota zná, kde jaký kout. Chtěl jsem se trochu proběhnout. Děkuji. A jak letěl stranou, zavolal ještě naschledanou. Simona Kavloková, Miloš Kratochvíl zvoní, zase zvoní, tak už nám to začalo. Škola zkoumá, co nám v hlavách zůstalo, jenže léto učí jiné předměty, než je správné skládání slov do věty. O prázdninách přece nejvíc vyniká, kdo líp skáče a kdo rychle utíká, kdo umí hrát čipky a lézt po stromech, kdo přeplave rybník až na druhý břeh, kdo se v noci sov a síčku nebojí, kdo se v lese nepopíchá o chvojí. Z toho se však v žádné škole neskouší, jsme ztraceni, Vildo, Hinku, Jarouši. Kateřina Hermanova, 1. B. Abeceda, Jiří Žáček, abeceda. To nic není, kdo by se jí kluci bál. Já vás vezmu do učení, abecedy a tak dál. Z písmenek se složí slova, z věd se složí celý svět. Ten, kdo umí abecedu, bude všemu rozumět. Ema Stevková, 1. B. Mýval, Monika Těšínská. Víte, kdo to mýval je? I když u nás nežije, je to malý medvídek. I když mýval všechno sní, je velice čistotný. Po umytí ve vodě zlíží se jak zrcadlo. Nezapomeňte si, děti, ruce myť. Po jídle z drobky všechny pryč, čistěte si denně zoubky. Přiletěl kos ke krvítku, posadil se na vyhlídku, rozhlížel se kolem sebe, koukal, kde to méně zebe. Rozhledl si, co si dá, co si nejdřív se zobá. Zobá zrnko za zrničkem, pak odletí s plným břiškem. Až bude mít zase hlad, vrátí se k nám do zahrad. Zase nají do sytosti, zrní máme ještě dosti. Šimán Kubínský, 1. B. Ježek v zimě, Jan Čarek, ježek v zimě. Kam se ježek v zimě schoval? Neklouzal se, nesáňkoval. Zahrabal se do listí, od té doby spí a spí. Zahrabal se do země, lidičky, zbuďte mě.
až zavoní fialky, zapískají píšťalky.